Takže můžeme se vlastně pobavit o tom, jako co znamená dobrý art direktor. A Jo. dobrý art direktor je pro mě člověk, který je pro mě v první řadě partner. A to vlastně platí pro vlastně tak, jak já se snažím vnímat projekty, je pro mě každý. I klient je pro mě partner. Jako mezi náma je 50 na 50 naprosto rovnovážný vztah. Není tam nějaká podřízenost. A vlastně je to člověk, který udělá něco, co abych jeho ještě ilustrátor neudělal. Jako on prozkoumá tu věc ze všech stran a vlastně dá mi dobrý zadání. Jako vlastně to zadání je něco, co když tam jako není dobrý, tak ta ilustrace nemůže být dobrá. Je to vlastně jako taky vizuální scénář, protože on vymyslel ten nápad, který tam je. Jo, vlastně jako v podstatě častokrát jakoby vlastně nebo je možná ještě ten nápad, jako ten ilustrátor taky dodává ty nápady, ale ten leitmotiv, on ví, kterým směrem jít a on má ten bigger picture, protože vlastně třeba jako ty nejlepší lidi, který jsem potkal ty, který pracují pro magazíny, obzvlášť zahraniční, a ty lidi opravdu, oni staví ten magazín jako nějaký jedno dílo a vědí, co se děje na začátku, co se děje na konci. A vlastně já, jakožto ilustrátor, vytvářím jeden střípek. A zároveň třeba se tam kreslí články, které já vlastně vůbec nemusím rozumět, protože jsou častokrát o tématech, které jsou vlastně, když nejsou kulturní témata, tak vlastně to složí to pochopit. Tak on provede tu práci, on mi řekne, jako je třeba, aby si nakreslil tuhle z tu emoci. A vedeme tam nějaký dialog a v momentě, kdy já mu kreslím nějaký návrhy, tak je se mnou řeší. A neřeší je se mnou stylem, že už má svoji představu a nedáváme najevo, že on by to nakreslil líp, což častokrát jako není pravda, že až neumějí kreslit, ale umíme dávat takový komentáře, který tu věc dělají lepší. Jo, vlastně najednou tam trošku splývá to, kdo do toho jako kecá a kdo to jenom kreslí, ale vlastně společnýma silama. A pro mě to je vlastně strašně důležitý. Jako ilustrátor je hrozně osamocená profese. Jo, sedíte celý noci někde, nikdo se s váma nepopovídá. Takže vlastně mít někoho, s kým si dobře můžete popovídat o tom, proč ta věc funguje a nefunguje, jak ji dělat lepší, je hrozně důležitý. Super, super.